Já jsem se minulý týden vrátil ze Švýcarska, kde jsem byl na výletě za současnou architekturou. I když vlastně myslím, že není nutné jezdit za hranice, dívat se, co tam staví a pak to aplikovat u nás, tak jak jsou ty dojmy nový a silný, tak člověk je chtě nechtě trošku dává do toho, co zrovna vymýšlí. Ale tady jsem si konkrétně vzal nějaký pocity, co jsem měl z Lucernu, ze stavby Jeana Nouvella, z jeho kongresového a kulturního centra a pokusil jsem se je namalovat na ten návrh vylepšení toho kulturáku tady v Plzni, protože si myslím, že by některé ty prvky tam odsaď mohly vlastně fungovat. A tohle ať si klidně strhnou, jako za kulturák bych nebojoval, jako že to tady má zůstat stát, ale ať se jako vyhlásí třeba soutěž architektonická, kam se prostě lidi přihlásí a pak se vybere nějaký nejlepší návrh. No. Tak to řešení takový, že je tam podobná střecha s přesahem do ulice a s přesahem k tomu nábřeží, dejme tomu, že by to mohlo být vlastně ve stejné rovině jako i nábřeží, plus tam může vytvořit terasu, která je pod střechou a další nějaký volný prostor, který by mohl být, myslím si, příjemný na obdívání. Já nevím, já si to dovedu představit spoustu věcí, ale tak jako spíš určitě něco lepšího, než aby tam byla nějaká bílá krabice. Ta další úprava je, že ten dům se mnohem víc otevírá, skrz ty okna je vidět na lidi, kteří tam jsou, kteří ten dům používají a dochází tam k nějakému většímu kontaktu toho interiéru s tím exteriérem. Kdybys to nechal stát a jenom to upravil? No, třeba. Myslím, že třeba hezčí materiály by to zvedly. Tak nevím, mně se moc nelíbí takový ty strašně hranatý budovy, takže bych viděl třeba něco zaoblejšího, ale přesně nevím, co bych si měl představit.